Ráno, budík zvoní, v hlavě chaos, myšlenky skáčou jako opilý opičák. A než si vůbec stihnete uvědomit, že žijete, už držíte v ruce telefon, otevřete Instagram, přečtete si první zprávu, uvidíte něčí úspěch a vaše mysl se rozběhne dřív, než vaše tělo vůbec vstane z postele. Zní to povědomně. Právě tímhle způsobem si většina lidí každý den ničí svůj klid, ještě dřív, než vůbec začnou žít. Stoici měli jiné ráno. Nezačínali den útěkem před tichem, ale návratem k sobě. Žádný mobil, žádný spěch, žádné zbytečné myšlenky. Marcus Aurelius psal: každé ráno, když se probudím, si řeknu, dnes potkám lidi, kteří budou sobečtí, nevděční a arrogantní, ale já budu jednat podle své přirozenosti, podle rozumu. Tohle nebyl jen citát, byl to rituál, způsob, jak se připravit na den, který ještě nezačal. A právě tohle dnes společně pochopíme, protože to, jak začínáte svůj den, určuje celý váš život. Pokud ráno ovládnete vy, ovládnete i všechno, co přijde po něm. Dnes vám ukážu 7 ranních návyků stoiků, které dokážou změnit to, jak myslíte, jak cítíte, i to, jak žijete. Nejsou to prázdné fráze, jsou to skutečné rituály, které používali lidé, kteří obstáli ve válkách, ztrátách i utrpení. A přesto byli klidní. Takže jestli máte pocit, že vaše rána jsou plná stresu, úzkosti nebo chaosu, zůstaňte, protože během pár minut pochopíte, jak to celé obrátit a najít klid, který už nezmizí. První návyk: začněte den v tichu. První myšlenka, kterou po probuzení pustíte do hlavy, určuje, jak bude vypadat celý váš den. Pokud je to myšlenka z mobilu, sociálních sítí nebo práce, v tu chvíli už nežijete svůj život, jen reagujete na život ostatních. Stoici věděli, že mysl je jako voda. Když je rozvířená, nevidíte dno. Ale když se uklidní, všechno se vyjasní. Proto Marcus Aurelius, Seneca i Epiktetos začínali ráno tichem, bez zbytečných slov, bez rozptylování, jen s myšlenkou: jsem naživu. To samo o sobě je zázrak. Zkuste to i vy. Než se dotknete telefonu, posaďte se na postel a prostě dýchejte 3 minuty, nic víc. Vnímejte, že dýcháte, že existujete, že je nový den a vy máte možnost začít znovu. Je to obyčejné? Možná. Ale právě to je na tom krásné. V době, kdy se všichni ženou za složitostí, stoici se vraceli k jednoduchosti. A právě v té jednoduchosti se rodil jejich klid. Začněte ráno tichem a zjistíte, že ticho mluví hlasitěji než všechny notifikace světa. Druhý návyk: připomeňte si, že život je krátký. Zní to temně, že? Ale ve skutečnosti je to nejvíc osvobozující myšlenka, jakou můžete mít. Staří stoici si každé ráno připomínali: život je příliš krátký, ne proto, aby se báli, ale aby přestali ztrácet čas. My dnes žijeme, jako bychom měli nekonečně mnoho zítřků. Odkládáme rozhovory, sny, změny, říkáme si zítra, ale zítřek není jistý, nikdy nebyl. Seneca napsal: začneme žít, až přestaneme odkládat. A měl pravdu. Když si člověk po ránu připomene, že může být jeho poslední den, najednou se všechno zjednoduší. Přestane řešit hlouposti, najednou mu záleží jen na tom, co má skutečný význam. Nezní to jako strach, ale jako klid. Protože když se přestanete bát smrti, začnete si konečně vážit života.
Ráno si zkuste říct, život je příliš krátký, tak ať to stojí za to. Ten den pak žijete jinak. Klidněji, vědoměji a paradoxně s větší radostí. Třetí návyk, zapište si 3 věci, za které jste vděční. Většina lidí vstává s myšlenkou, co všechno dnes musím stihnout. Ale stoik vstával s myšlenkou, za co mohu být vděčný, že vůbec žiji. To je obrovský rozdíl, protože vděčnost není jen o slušnosti, je to mentální trénink. Zaměřuje mysl na to, co funguje, místo na to, co chybí. Seneca napsal, ten, kdo nevděčí za málo, nebude vděčit ani za mnoho. A přesně to je podstata tohoto návyku. Každé ráno si napište 3 věci, za které jste vděční. Nemusí to být nic velkého. Může to být teplo v místnosti, zdravé tělo, nebo to, že někdo, koho milujete, ještě spí vedle vás. Tímto jednoduchým krokem přesměrujete svou pozornost. A tam, kam směřuje pozornost, tam směřuje i energie. Psychologie dnes potvrzuje to, co stoici věděli už dávno. Člověk, který začíná den vděčností, má během dne menší stres, více energie a větší klid. Takže než se pustíte do povinností, otevřete sešit a napište si 3 malé věci. A pak 1 větu. Dnes si to uvědomuji. Tohle není jen psaní. To je způsob, jak naučit mozek, že svět není proti vám, že svět je dar. 4. návyk. Otužujte se. Tělesná disciplína tvoří mentální sílu. Moderní člověk hledá pohodlí, ale čím víc ho má, tím slabší se stává. Staří stoici to věděli, proto dobrovolně vystupovali z komfortu. Ne proto, že by byli blázni, ale proto, že chápali jedno. Kdo se naučí snášet malé nepohodlí, ten zvládne i velkou bolest. Epiktétos psal, nehledej, aby se věci děly, jak chceš ty. Přijímej je, jak přicházejí a budeš mít klid. A právě otužování, ranní chlad, pohyb, to je způsob, jak ten klid vybudovat. Když ráno vstoupíte do studené vody, vaše tělo křičí ne, ale vy zůstanete, dýcháte a přežijete. V tu chvíli mozek pochopí, jsem silnější, než jsem si myslel. To není o heroismu, je to o tréninku mysli. Stoici říkali, že člověk, který se naučí vítat nepohodlí, se stává svobodným, protože svět ho už nemůže vyděsit. Nemusíte běhat bosí po sněhu. Stačí každé ráno udělat něco, co je vám nepříjemné. Studená sprcha, krátký běh, minuta v tichu, když byste radši sahali po telefonu. Malé činy, které den po dni posilují váš charakter. A pak, až přijde skutečná krize, zjistíte, že jste připraveni, protože odolnost se nevytváří v těžkých chvílích. Ona se buduje každý den, v těch obyčejných. 5. návyk, čtěte něco krátkého, ale moudrého. Když zapnete ráno televizi nebo projedete telefon, vstřebáte chaos. Když si přečtete pár řádků moudrosti, vstřebáte klid. Rozdíl není v čase. Rozdíl je v tom, čím krmíte svou mysl. Stoici začínali den myšlenkou, ne notifikací. Marcus Aurelius psal do svých meditací pár vět každé ráno, ne pro svět, ale pro sebe. Byly to slova, která mu připomínala, kdo je a jak chce žít. V dnešním světě si můžete vybrat místo bezduchého scrollování 3 minuty čtení. Otevřete knihu, otevřete si zápisky, přečtěte si 1 citát. Ne proto, abyste se cítili chytří, ale proto, abyste nasadili tón celému dni.
Stačí jediná věta, která se vám dostane pod kůži. Například, člověk netrpí věcmi, ale svým názorem na ně. To napsal Epiktétos. A v té větě je celá psychologie světa. Jedna myšlenka může změnit váš postoj a váš postoj může změnit všechno. Ráno je jako prázdný list a vy rozhodujete, čím ho zapíšete. Buď slovem, které vás posílí, nebo hlukem, který vás oslabí. Čtěte něco krátkého, ale čtěte to vědomně, protože i 3 řádky pravdy mohou mít větší sílu než stovky hodin rozptýlení. 6. návyk. Naplánujte si 3 nejdůležitější úkoly dne. Většina lidí má pocit, že nestíhá, ale ve skutečnosti nestíhá, protože neví, co je opravdu důležité. Každý den se snažíme zvládnout všechno a nakonec neuděláme nic, co by nás posunulo. Stoici byli jiní. Jejich síla nebyla v tom, že dělali hodně věcí, ale v tom, že dělali správné věci. Marcus Aurelius psal: nestrácej čas přemýšlením, co by měl dělat dobrý člověk, buď jím. A přesně tak přistupovali i ke svému dni. Neřešili 1000 drobností. Soustředili se na 3 úkoly, které měly skutečný smysl. Každé ráno si napište, co dnes udělám, aby můj den měl hodnotu. Co udělám, i když se mi nechce. Co udělám, abych zůstal v klidu. To je celý plán, 3 úkoly, nic víc. Psychologie potvrzuje, že mozek zvládne udržet pozornost jen na malém množství věcí a právě proto, když zjednodušíte, dosáhnete víc. Nejde o produktivitu, jde o směr, o vědomí, proč ráno vstáváte. Den, který má jasný cíl, má i klid, protože když víte, kam jdete, přestanete zmatkovat. Naplánujte si 3 věci, které uděláte vědomně a uvidíte, že večer poprvé pocítíte, že jste žili podle sebe. 7. návyk. Vzhlédněte k nebi a dýchejte vědomně. Většina lidí se ráno ani nepodívá ven, jen otevřou oči, vstávají, běží a už jsou myšlenkami o 5 kroků napřed. Ale stoik, ten se nejdřív zastavil. Věděl, že dokud se nenapojí na přítomnost, nemůže žít moudře. Proto se každé ráno nadechl, pomalu, zhluboka a vzhlédl k nebi. Nešlo o modlitbu, šlo o připomínku, že svět je větší než jeho problémy, že slunce svítí i tehdy, když on má špatnou náladu, že život běží dál a on je jeho součástí. Epiktétos učil: nemůžeme ovládat vítr, ale můžeme nastavit plachty. A právě dech je způsob, jak ty plachty nastavit. Zhluboka se nadechněte, naplňte plíce až po okraj a při výdechu nechte všechno odejít. Včerejšek, stres, tlak, strach. Tohle není obyčejné dýchání, to je návrat k sobě. Jeden vědomý nádech může být silnější než 10 motivačních videí, protože v té chvíli jste tady. Ne v minulosti, ne v budoucnosti, ale teď v životě. Zvedněte hlavu, vzhlédněte k nebi a připomeňte si, že všechno, co potřebujete, už máte uvnitř sebe. A to je 7 ranních návyků, které stoici považovali za klíč k vnitřnímu míru. Jednoduché věci, že? Ale právě ty jednoduché věci mají moc změnit všechno. Protože většina lidí hledá zázrak, ale stoik ví, že zázrak se děje každý den, hned po probuzení. Ráno není jen začátek dne, je to začátek vašeho myšlení a způsob, jak začnete, tak budete i pokračovat. Pokud ráno ovládne chaos, zbytek dne bude boj.
ale pokud ráno ovládne klid, svět už vás nerozhodí. Marcus Aurelius jednou napsal: každé ráno se znovu narodíš. Na tom, co uděláš dnes, záleží nejvíc. A měl pravdu. Protože každý den je nový život a vy rozhodujete, jaký bude. Takže zítra, když se probudíte, nesahejte po telefonu, sáhněte po sobě, potichu, po dechu, po vědomí, že jste tu a uvidíte, že svět se nezmění, ale vy ano. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za like, komentář nebo sdílení, třeba někomu pomůže. Můžete také podpořit mou tvorbu, například na Hero, kde za cenu jedné kávy měsíčně budete mít obsah dříve a bez reklam a hlavně podpoříte tento kanál. Odkaz máte v popisu videa. Děkuju vám.